ještě se vyrazíš. Za chvíli začne pršet. No a jeď. Jo. Tak zatlačte. Jako bavlnce. No jo. Proč se nechal té medicíny, Miro? Nelíbila se ti? Praha není Lipina, chlapečku. To víš? Nechtělo se mi splesnivět v knížkách. Kdybys viděl Arelku, všecko by si pochopil. A co budeš dělat? Mám to není na to víři. Lumpe, lenoku, svůj podíl se už proludračil. Teď jsem starý sám. No vidíš, a tebe aspoň nikdo nekřičí. Dva roky se z ní vyhýbal. Nebojte se, sestričku, já vám pomohu. Ty si jdi číst nějakou knížku. A dívej se, jak se budeme potit. Kubíčku, vy se nastydneš. Jestli vás tam pustíme, vy kozičkáři. Nikoho se nebudeme ptát. Vás pořádáme levou rukou. Kdo nemá v hlavě, musí mít v rukách, samozřejmě. Někdo nemá ani v hlavě, ani v rukách. Kdo je z dědiny za mnou? Obervodem. Kubíček a sedlák. Co by byl? Kubíček je aristokrat. Jo. Aristokrat. Kapitalista. Na fronta nepracuje. Jestli to nebude tím, že nemá žádnou holku. Seď.
Tak vidíš. Dneska mi udělala kázání pro změnu máma. Já to znám. Ty jo. Tyhle prázdniny na vašem gruntě. Totiž pardon. Na tvém gruntě. Pod ochranou mýho táty. To bude moje polepšovna. No co? Přežili jsme horší. A co ta Adélka? Co? Jaká je? Podívejme se na Kubička. Ale, kdyby tak slyšela maminka. No, všechno někdy probereme. Musím jít. Jsem ližel nějaký mám nasa ústů. Chrstlo to na něj. Pojď! Já to věděl. Je to papuč. Ani ho pochovat nemusí. Po šichtě to musíme ohlásit, Kubo. Dnes to sebralo jednoho a zítra budeš nařadit ty. Nebo vy. Třeba. Ale už ne tady. Ještě týden beru knížku a vandruji dál. Kam? Do Plzně, nebo zase do Vídně, Hamburg. A možná i přes oceán. Do Ameriky? Třeba. Vidíte, a mě jste se tenkrát smál. Máš pravdu. Ono to všude vyjde na stejno. Staneš zaplaceno, aby ti mohli setřít kůži. Nechcete? Vy doopravdy jdete pryč? Jedu. A možná, že se zase uvidím. Určitě se uvidím. Vydáme si ještě jedno. Je to, Kubo, zůstane všechno na tobě. Nesmíš mámu opustit. Musíš být chlap. Chlap?
Co je to za strašidlo? Strašidlo je němé. Jen se krmí a pořád je tenké jak šindel. Všechno je na sílu. Ještě jsi mi žádnou neukázal. Co ty víš, co dokážu? Utíkat po glajzách a mašinfírovi nosit cigarety. Jenom suchý. Mám černé kafe a po špeku. Stejná aura jako ta naše. Máš mámu? Jak se jmenuješ? Co ti potom? Já se tě taky neptám. Ale já bych to rád věděl. Či jsi a kde bydlíš? Ničí. Sama svoje. A bydlím za komínem. Au! To bolí než toho! Jau! Takový synek a už bych chtěl mít holky. A fart, jede se! Na takové ještěrky si dávej pozor. Času máš ještě dost. Neznáte jí náhodou? Už se lehko spočítáš, co je to zač. Hledá si výdělek tak i tak. Jedem. Pane! Ta je jiná! Pan Fršíbr, takhle navazujete známosti? Já bych rád kousek s vámi. Já pospíchám. Ten kousek. Ale jenom tam za ten roh. Nikdo vás tam čeká? A kdyby? Je to moje věc. Z Prusku už nechodíte? Nechodím. Ani nemusím. Já bych vás strašně rád viděl. A co bys ještě rád? Však bys něco našlo. Pracujete někde? Mně neřeknete, jak se jmenujete? Ty bys toho najednou chtěl. Záleží mi na to. Tak už dost. Více nedozvíš. Tady bydlím. Já bych se s vámi rád sešel. Třeba příští neděli. Chlapečku, kolik ti je roku? 17, 18. Čekám tě v neděli ve 2. Tady na rohu. Někoho máte? Co je ti potom? Možná mám, možná ne. Kdo je to? Já ho zabiju.
To jsem trefila na toho pravého. Aby mě ještě kdesi zadusil. Já bych chtěl být ale vaším... já nechci. To by bylo terno. Fršíbra. Slečinko, můžu? Co byste nemohl? Já jsem si vás přivedl. Nech mě. Jdu domů. Nechoďte. Myslíš, že chci pořád běhat po strusce? Kdo myslí, že mi koupil ty šaty? A vezme si vás? Co já vím. Ale má peníze. Koupí mi, co chci. Já chci, abyste byla jenom pro mě. Panku, já bych si tě vzal. Jsi ještě nebyl na vojně. Kdyby tě vzali... Počkej do jara, až bude Fiala. Stejně bych tě nechtěla. Byla bych hloupá, kdybych si vzala chlapa, který by mě pořád jenom byl. Já bych tě nebyl, já tě mám rád. Nechme toho. Musím domů. Vy čekáte na Fanku Piluchovou, co? Zbytečně, i kdybyste na ní čekal do půlnoci. Jsem z rodiny, měl jsem něco vyřídit. Z rodiny? Vždyť nikoho nemá. Bydlí tu u tety. Jenže tady ji najdete leda v neděli, když ráno vyspává. Jak to? Je teď u starého Pipana. Jako ve službě. Každý se hol živí, jak umí. Dostanete hodně ohryzaný krajíček. A kdo to je? Pipán. Má obchod na Maxstrasse. Pěluchová. Co tu chceš? Jsi špicl nebo co? Půjdeš ještě ven? Anko! Už za mnou nechoď. Co tu flákáš? Jsi svou cestou!
Happy ere, pane Pipan. Jsem na veřejné cestě, jestli vám to neušlo. Ani nebo těba můžou. Děkuju. Trefím sám. Co se zase trápíš? Chodíš jako stín, hlavu pořád do země. Co se stalo? Nic. Opravdu máš starosti? Nemusíš je mít? A když tak vlastní vinou? V ničem tě neutiskuji. Nebo toho lituješ, že jsi mi pronajala grunt? Nikdy mě ani nenapadlo, že bys mě v něčem utiskoval. Možná je to tím, že člověk má dost času, aby si všímal i hlouposti. Měla by ses trochu rozptýlit. Někam si zajet. A nebo se přestěhovat do Ostravy. Což o to? Bylo by to lepší pro Kubíčka. Dát mu trochu městské politury. Peněz máš přece dost. A nebo mi grunt prodej. Nepřišel by do cizí ruky. Pak on stojí o grunt? Je to ještě dítě. Vždycky si myslíme o dětech něco jiného, než jaká je skutečnost. Podívej, Mira. Myslíš, že mě z toho hlava nebolí? Romy má denně na talíři. A přitom kde jaká děvucha. Ani nemám jistotu, kde mi přenocuje. Kubíček mi chodí také domů stále pozdě. Toulá se. Ani nevím, kde. A když se ho zeptám, kde byl, mamičko, neptejte se. Jako by to bylo nějaké tajemství. Tajemství. To se ví, že tajemství. Ty něco víš. Dobrý. Co tu chceš? Ty jsi Kuba? Co je? Pojď ven. Jenom na chvíli. Nikam. Co chceš? Fanka vás pozdravuje. Mně? Pane
sršnávý, Fanka. Nikoho nemá, všichni ji nechali. Ale... Co Pipan? Ten to všecko zavinil. Co se stalo? Tak Hrdo, co se stalo? Fanka je ve špitálu. Nemocná? No, když mi to nesmíš povědět. Nutili, aby si pomohla. Mohla skončit na hřbitově. Jenže nemůže nic říct, ještě být trestaný. Pipan? Ten? Užít si a potom vyhodit. Ale má peníze a za ně si koupí všechno. Vzkazuje vám, abyste se za ní přišel podívat. Tak se nezlobte, že jsem vás otravovala. Já řeknu, že jsem vás nenašla. Copak, pane studente? Proč mi tak říkáte? Mně jste dovolila, abych vám říkal Mílo. Tiše. Pořád mě považujete za malého chlapce. Proč všichni toužíte zmužnět a přitom jenom hrubnete? Jak hrubneme? Vypadáte mi jako tajemná princezna. A není to zajímavé? Máte slubní prsten. Žárlíte? Vlastně ne. Netrapte se tím. Těch pár dní nám zůstane jako krásná vzpomínka. Mě na mládence se srdcem na dlaní. Ale vy je na dlaní nemáte. Jak to můžete vědět? Zítra už to bude třetí týden. Vy si pamatujete i den? A vy ne? Udělám pro vás všecko na světě. Řekněte mi, co mám udělat. Budu někdy docela sama. Až bude třeba padat sníh, vzpomenu si na tohle překrásné léto. Na tu letu. A všechny květiny od vás. A já za vámi přijedu. Kam? Kam byste jezdil? Ty ještě nikdy nechodil s děvčatem? Nechodil. Nikdy. To se mi nechce ani věřit. Nechodil, přísahám. Přísaháte. Jste první žena, kterou mám nade všecko rád.
Ne, to neříkejte. Nechci, abyste se pro mě trápil. Přišel. Nezapomněl jsi. Toho loupa zabiju. Ty jsi přišel. Sedni si. Poslechněte, mladíku. Co se s tím děvčetem natropil? To nejsou špásy. Že to mohla být vražda. Ten nic neví. Ten nemá ani trochu vinu. No? No, tak promiňte. To jsem řekl na nesprávné. Už je vám líp. Aspoň měsíc jako v bavlnce. Žádné hýba. Ležet. Rozumíte? Přijdeš ještě? Měsíc jako v bavlnce. Kdo mě do té bavlnky položí? Tatka mě vyhnala a peníze nemám. Neboj se. Na něco přijdu. Kde se tu bereš? Už jsem tě neviděl ani nepamatuju. Z tebe ale chlap. Jak se máš? Potřebuji mluvit s tvou mámou. Ale jen s ní. A co? Potom ti nic nemám. Je nahoře v izbě. Prosím. Dobrý den. Vy už mě asi neznáte, paní Obervová, ale máma tady kdysi sloužila. Vím. Pamatuji se. Matka se jmenovala Sršáňová. Teď se jmenuje Váhalová. Vím. A co mi teda nesete?
Tátu to před 4 roky popálilo u pece. A už z toho nevyšel. Máma nemůže chodit a... Člověk neví, na koho se obrátit, když... Vy se vlastně také jmenujete Jakub, že? A kde pracujete? Ve fabrice dělám fršíbra. Vy děláte si dost. Nestojí to za řeč. Nechtěl jsem do fabriky, ale táta poručil. Mě těší selská práce. Všechno jsem uměl. Koně. Koně jsem měl nejradši. Počkejte. Řekněte matce, že ji pozdravuji. Dobře, že jste přišel ke mně. Ještě jednu. A ještě přidám jako na jarmarku a berte, nebo přijde průvan a budou pryč. Myslela, že už nepřijdeš. Dobrý den. Já jsem Fanka Pěluchová. Já jsem Heinrich. Spát. Tamhle máte vaši světničku. Pojď. Zbytečně budou řeči. Neměla byste trochu kafe před spaním? Jsem se dověděla, že ho znáte. Setkali jsme se náhodou. Je to ještě dítě. Já vím, co mi chcete říct. Možná vám vypravili mou historii. Můj muž je... Nechci to vědět. Za týden stejně odjíždím. Je to strašné, když vás někdo v 18 provdá za muže dvakrát staršího. Já vám Kubíčka nedám. Já vám ho paní Oberová neberu. To jsem nikdy nechtěla. Odpusťte.
Ale kdybyste mu to dala najevo hned, nebral by vás tak vážně. Máte asi pravdu. A co mám tedy udělat? Řekněte mu, že to byl žert. Pouhá hra. Každá matka je trochu sobecká. Budete-li k němu nemilosrdná, jistě na vás zanevře a bude hledat ochranu. Prosím vás. Nezavírejte! Ještě chci u vás něco koupit. Tak honem spěchám. Co si přejete? Láhev vína. To mám prodej v hospodě. Nechci ledáké, ale dobré, silné. Kupuju ho pro Fanku. Aby se uzdravila a mohla se k vám vrátit. Tak to ty jsi ten pasák. Ta byla prohnaná zlodějka. A nemyslíš si, že mě budeš vydírat. Jde naposledy. Ty koukej vypadnout, pan Lieber. Ven a hned, nebo tě dám zavřít na zlodějnu. Byl tebe zloděj. Ty kradeš a mladé děvuchy zneužíváš. A žebračíš ty. Keťasi. Hilfe. Hilfe! Ticho. Ještě v noci dělejte kázání. Panka spí? Je pryč. Co? Kdo? Fanka. Vy jste ji vyhnala? Proč bych ji vyháněla? Co jste jí udělala? Jdi radši spát. Co jste jí udělala? Řekla, že má novou službu. Tam ti nechala lístek. Prosím. Hned ho zavolám. Jen pojďte. Vy nejste rád, že mě tu vidíte? Jak jste mě našla?
Vaše maminka mě pozvala. Proč? Proč? Přišla jsem se rozloučit. Ale vždyť jste nic neříkala, že odjíždíte. Kdy můžete vědět, co bude za hodinu? Za dvě. Ale já jsem se za vámi chystal. Právě proto jsem přišla. Abyste už nechodil. Jste docela jiná. Stalo se něco? Nic. Možná, že jsem se špatně vyspal. Pojedu s vámi. Doprovodím vás. To není pravda. Řekněte, že to není pravda. Byla to jen hra. Odjíždím. Neříkejte to. Neříkejte to. Už se s tím smířte. Maminka vám něco říkala? Za měsíc zapomenete. Nenávidím vás. Kubíčku! Albi, neměla by se s tomu tak podávat. Čas všechno zahojí.
Přivezli jsme poslední fůru. Počasí nám přálo. Grunt by mohl převzít Mira. Kupuju cihelnu. Albin, prodej mi ten grunt. Teď už ti nic nebrání. Už jsem se rozhodla. Ten díl gruntu, to patřil Kubíčkovi, dám připsat Jakubu Sršáňovi. Co? Byla to křivda. Komu? Ty jsi se zbláznila. Já tě rád podkuratelu! Co tady chceš? Tady chceš. K vám nejdu, pane Bernard. Ke komu? K paní Oberwové. Ta je nemocná. Zemřelý syn, nikoho nepřijímám. Táni! Já vím, že je nemocná. Ale vzkázala mi, že mám přijít. A nekřičte na mě. Nejsem váš pacholek. No tak to odpusťte, barone. A teď smys. Já vím, co tady pohledáváš. Vidři duchu zlodějský. Nenadávejte, slyšíte? Mám na tebe pustit psi, co? Na mě psi? A čí je tohle všechno? Komu to patří? Tátovi. Hino! Pojď.
Zlodějský, paličský! Miro, hodno! Na jste vodu! Já tě mám zavřít, ty parchante! Zabiju! Já tě zabiju! Honu! Vyšle, honu!
kdo mě volá? Otvírejte. Co dva stojím na nohách? Kubo. Mámo. Synku. Kde se tu bereš? Jak je to dlouho, co jsem po těchto sudech běhal naposledy? Co je? Nic. Nic. Přišel jsi na Orlap? Co by na Orlap? Navždycky. Pustili tě? Moc radosti z toho nemáte. Co zas máš? Já... Dám ti kafe. Všimla jsem si, že trochu kulháš. Trochu? Divím se, že jste si vůbec všimla. Proto mě pustili. Střepina ze šrapnelu. No. Jenom se podívejte, jak vypadá mrzák. Bože, synku. Že jsi nic nenapsal. Všem se vám ulevil, když jsem rukoval. Chachár Palič. Z kriminálu. Mám zas druhou punčochu. Kam jsi si dala, tam jí máš. A nekřič. Každý všechno jenom přehazuje a nic se nechá na místě. Už zase začínáš? Brantino. Kuno. Ty bys jim v tvého hrobě probudila. Já? I když dneska by to nebylo špatné řemeslo. Taky mě poslali do toho pekla. Ale tam mě nechtěli, tak jsem zase v naší slavné kuchyni. Buďte zticha. U nás nesmíš tak nahlas. Máme Nobel nájemníky. Ty máš ale hubu. Taky má pokom. Pokud si pamatuju, měl jsem dvě sestry. Kde je Mariča? Ta to vyhrála. Ta se má nejlíp.
Nech si ty řeči. Guten Morgen. Guten Morgen. No, jak dlouho jsi přišel? Navždycky. Leda, že by mi vyměnili nohu za zdravou. Ale takové zázraky už pán Bíček nedělal. Ty jsi jako verwundet. Jawohl, verwundet. Tak trochu ožebračený na celý život. Podívej. To ještě musím poděkovat. Pán mu tam připouštěl mnohem horší svinstva. Mlč! Někdo tě uslyší a znáš lidi. Heinrich ti ještě neřekl, že se oženil. Proč se aspoň nenapsal? Přišlo to tak náhle. Nic jsme nechystali, jenom tak potichu. Grüß Gott, Schwager. Gerade jetzt hat es mir der Heinrich gesagt. Na, wie geht's? Taky vás vítám, švagrová. Ale já umím jenom tak, jak mi zobák narost. Nevychovanč. To jsi nemusel. Heinrich už nedá mámě ani krejcár. Frantino. Jmenovala se Šustková. Známá firma. S nějakým chlapem. Frantino! Že si vybrala zrovna Heinricha? To víš. Teď moc chlapů není. Sakra. To mám ještě jakousi naději. Ty jsi pořád mužský, jak má být. Počkej, půjdu s tebou. Musím se trochu porozhlídnout. Dobrý den. Lojzo, ty jsi mě nepoznal? Tak pojď. Fratino, kde je Mariča? Nevím. Frantino. Kde je Mariča? Žije s oficírem, co hlídá chlapy ve verku. Jednou ji potkal, usmál se na ní. A to víš, Mariča, nezůstane nic dlužná. Už zůstala u něho. S německým oficírem? No, to je terno. Tak pojď, nebo přijdu později. Máte někoho? Jenom se dívám. Thank you.
Neblázni. Co pak nevidíš, že je to kripl? No, co je? Já nechtěl. To je šuhybaté rutny. Já mám světlo rád. Takovouhle lampu mít nad hlavou. Já už jsem přivykl. Když člověk kope 35 roku na šachtě, tak mu světlo už spíš vadí. Tak až člověka klepne kameň do hlavy, bude bez tak ležet v černé zemi. Navždycky ve tmě. Vidíte. Taky jsem byl té věčné tmě na blízku. Vy jste přišel z vojny? Aspoň noha to musela odnést, když hlava zůstala celá. Taky jsem byl ve špitále. Třikrát mi nohu řezali. Snad dva věčně. Třikrát ve špitále. Na Krchov. Akorát, že člověk neví, jestli to bude dneska na večerní šichtě nebo pozici. To jste vlastně taky něco jako voják. Voják. Do dneska není voják. Já. Den, dva, týden. Ale pak si začneš hledat robotu, kus chleba. Zase z tebe bude voják. Budeš muset poslouchat jako voják. Můžeš skončit u zdi jako voják. Já jsem invalida. Ale umřít se ti nechce. Bylo by to možná lepší. Obstarat si trůnu. Od hlavu podeslat a s bohem světe. S bohem šachty a velký. To ne. To se mi nechce. Strašně se mi nechce. Kde všude vás tahali? Po Galicii, po Rusku, Srbsku. A podívejte, šachty, verky, fabriky, všecko je kus vojny. Inženýr, závodník, mají plné katě, když uvidí oficíra. Každý hlavíř je voják. Poslouchat a robit. Když ne, tak do díry s tebou. Ale až po šichtě, až má kosti pořádně pocílené. Dneska je voják každý. Hlavíř, co císká kilokon dolů. Synek, co posunuje vozníky, i ty holky, co se hrbí na hrdách. Co je člověk za vojny? Byl otrokem před vojnou, je otrokem dvakrát větším. Ani inženýři dozorci honili nás, aby se páni ve Vídni měli dobře. No teď nás honí pro ně i pro vojnu. Říkají, že ani to nebude. Pivo nebude, kořálka nebude, chleba nebude, maso nebude. Co teda bude? To budem pořád jenom otročit. Co jiného nám zbývá? Pleli jsme. Pleli jsme všichni. Míň než to uhlí, co o něj třískáte na šachtě. To chceš robit?
Máš šachtu? Máš verky? Co si myslíte? Se jsem se narodil někde pod lávkou? Já vím! U Rothschilda, na zámku. Rothschilda ne! A můj tatík byl Oberva. Jakub Oberva. Nejbohatší sedlák z Lipiny. A starosta. Neznám. Podej byste ho znal. 26 roků leží na hřbitově. Byl silák. Jako nikdo. Kromy ze země vytahoval. Odrál si střevači, co? Ale byl to bohatý chlap! Byl to můj tatík! Já jsem jeho syn. Nemanželský. Já ti to můžu dopovědět. Tvou matku si ten bohatý sedlák nevzal? Protože to by se musel svět na ruby obrátit, kdyby si ji vzal. Protože určitě neměla ani peníze, ani pole. Vzal jinou. To měla peníze, nebo tak něco. Tvoje máma se, to se ví, potom taky vdala, ale vzala si robotníka z Verku. Měla si jim zase 3 nebo 4 děti. Bydleli jste všichni namačkaný v jedný tmavý díře. Bylo to tak? Vy znáte moji mámu? Ne, chlapče. Neznám. Děkuju. Jdi. Co chcete? Od vás nic. Hleda tak za pár roku. A od pana Bernáta. S hospodářem mluvit nemůžete. Ale umřel? To bych dal na modlení. Nesmím nikoho pouštět. Kvůli paní Oberové? Už je zdravá, nebo ji pořád ještě zavíráte? Já nic nevím. Vyhodili by mě. Věřit mu, že přišel voják, co byl s jeho synem na frontě. A přinesl mu psaní. Zase jste si našel záminku. Žádnou záminku. Nikdy bych sem nevkročil za ten kriminál. To psaní. Opatroval jsem ho líp než svoji nohu. Kdybych byl pobožný, řekl bych, že pán Bůh vás musí potrestat. Nechte to. Nebyl jste v právu. Tak byl jste s mým synem? Našel jsem vašeho Miru, když jsme utíkali. Byl střelený do prsou, tak jsem ho vzal. A žije. Dotáhli jsme ho na Hilfplatz. Byl tam zrovna ten mladý doktor odsaď z Lipiny. Klega. Říkal, že to není tak vážné. Ale Rus strašně byl a celý lágr zajali. Doktora Klegu znám. Pojďte, musíte to říct mé ženě. Proč? Svoje jsem vyřídila, jdu. Děkuju. Děkuju, pane Stašáli, moc děkuju. Možná, že by se vám hodilo tady pár korun.
Taky kváhalo? Taky. Jen jděte. Stříčku Šugare! Dobrý večer. Vítejte, stříčku. Pojďte dál. Dneska jdeme dva. To je náš Kuba. My máme v rodině strýce Šugara. Strýc Šugar je u toho oficíra, co je u něj Mariče. Burš pana oficíra. Kriegs kamarád. Já jsem Kuba Sršáň. Toho času císařsko-královský válečný invalid. Těžký čas, já vím. Všechny nás přitlačil na kolena. Slečna Mařenka vás všechny pěkně pozdravuje. Děkujeme. Tady máte trochu kafe. Podívej, co jsme dostali za dobroty. Přinese takové dobroty a vymu vaši loru. Proč ne? Člověk myslí, že je doma a že na vojnu si jen odskočil. Jakou vy máte vojnu? Ale tam forverca střílej. Já vím, co jste vytrpěli. Mocní tohoto světa si berou před svým svědomím velkou odpovědnost, když přikazují zabíjet. Ty si z toho čerta dělají! Vy všichni chudáci obrátili kvéry proti lifrantům, fabrikantům a těm, co vysvětlují panovita. Co to říkáš? Chceš nás přivést do neštěstí? Jako bez rozumu. Střílet a zabíjet se nesmí. Vás by měl radost i feldmaršál Radecký. Tak to řekněte, já střílet nebudu. U nás to jeden zkusil. Skončil v bahně bradou vzhůru. Kubo, neblázni! Kubo! Taky už půjdu. Ale kam byste... No víte, Kuba... Zůstaňte. Bude to tak lepší. Zabíjet se opravdu nesmí. Tak jim to řekněte. Já jsem jim to řekl. Jo. Při slavnostní přísaze. Vystoupil jsem, že přísahat nebudu. Že střílet a zabíjet se nesmí. A to začal. Sofort Hauhengen. Pověz si zastřelit. Vyskočil ke mně felák, čím, že jsem v civilu jakého náboženství. A já, že bednář. Do kostela nechodím, že to mám všechno z knih. Zařval. Sind Sie betäubt? Poslal mě k doktorovi. Všechny by nás doktorovi neposlal. Řvali. Nejvíc ten Oberleutnant Wiener, co je teď u něj Mařenka. Ale není nejhorší. Dal bych vám poslední krejcar. Takovou vojnu neset. Já neměl to štěstí. Já vím. V Ostravě už je taky zle. Feldgerichtu. Tam jenom prásk. Taky se s nikým nemazlí. Ale už musím jít. A
A kdybyste se chtěl někdy podívat k nám domů, do hol, tak dobrou. Jakou rentu? No. Jedu k nám do hor. Tak si užijete. Posadíte se doma ke koláčku. Nejsou. Už ani u nás nejsou. Těžko se začíná žít na dědině. Tak nezabereš se mnou. Jste dobrá k striku. Já si svojí nohou dělat 3hodinový marš. Na ten nemám nohy ani já. Pojď. Svezou nás zameráci. Kamarádi, ještě 2 místa mi nechte. Ještě 2 místa. Jo, místo. Místo pro pana generála Šugara. To máš pravdu, já jsem voják z poslední řady, ale tady vedu opravdového vojáka. Invalidu, pojď. Stačí kousek. Na vojně nás naučili skromnosti. Jeď! Pasír Šajn. To je ještě hezčí papír než Písmo svatý, co? A všechny knížky na světě. Jste asi hodný člověk, striku. Hodil byste se za felkuráta. Ale v jiné době. To je pan Sršáň. A to je Lída. Že máte tak hezkou dceru, to jste neřekl. Šmajchlířům se dává po koláčku. A my dnes nemáme napečeno. Tak pojďte. Se díváte, jakou mám okrasu? To si donesla památku ze služby. Málem uhořela. Táto. To je naše maminka. To je pan Sršáň. Vítám vás. Dobrý den.
No, tak pojďte dál, pane Sršáň. No, ty už běž. Musím už jít. Čekal vás? Kdo? Ten váš. Hledáte, co není. Které děvče přizná, co má na srdci? Teď je o mužské bída. Všecky šikovné odvedli na vojnu. Doma zůstali jen ti staří a kulhaví. Tak vidíte. Není z čeho vybírat. Ten váš je na vojně? A píše mi psaníčka z turecké hranice. Ale nikdo je nepřečte. Já vám je pomůžu číst! Děkuju moc. Z předešlé služby. V kuchyni začalo hořet a chytli na mě šaty. Znáte tu písničku Co to máš za líčko? Jak se jen podívám, bolí mě srdíčko. Dívám se. Vím, co to je, když něco takového člověka potká. To jste to nechal jen tak? Milost paní mi dávala 10 korun bolestného. Ale táta mi zakázal to vzít. Já bych to dal k soudu. Náš táta a soud? To jste trefil na toho pravého. Na ty. No, aby vám nebylo v noci chladno. No tak, táto. Stýská se vám po robotě? Době ne. Tak tam máte ty svoje rozumy. Víte, že to tady máte moc pěkné. Žádná fabrika, jenom verštatík. Já byl vždycky jenom bednařík. Bednaříček. Ale i almaru dokážu udělat. Copak? Mám dušu striku. Jestli mě k sobě ještě někdy pozvete, neřeknu nikdy ne. Tak ať se ti něco hezkýho zdá. Thank you.
Už vás nebudu vyjídat. Musí hledat práci. Všichni jste blázni. S touhle nohou. Kdyby se aspoň měl pěkně psát. Nebo kreslit jako Heinrich. S takovou nohou. Mám věčně sedět, čekat, až na mě něco spadne. Nezmýlil jste se? Tady není Invalidenhaus. Tady se přijímá do verku. Pracoval jsem u vás už před válkou. Jak se jmenujete? Sršáň. Jakub Sršáň. Kdybyste měl zdravé nohy, tak máň cvaj. Werke nejsou zaopatřovací ústav. Ich kämpfte für Kaiser und Vaterland. Nechte toho. Papíry Jakub Sršáň. Není to moje vina, že jsem mrzák. Ani naše, pane Sršáň, ani naše. My přece vojnu nevedeme. Jak dlouho jste byl u nás? 14 roku. Sprechen Sie Deutsch? Jawohl, bitte. Pijete? Nepiju ani nekouřím. No. Leda za vachtaře. Poslechněte. Vy jste pěkný pták. Vy jste byl v kriminále. Nebyl jsem odsouzen. Taky mě brzo pustili. Půjdete k našemu doktorovi na prohlídku. Guten Morgen, den Scheich. Morgen. Dinérku, že poslali tebe? Tu Kuba, víte ty, rete mít mi a nechte Čechyš. Zbláznil jste? Proč s tebou nemám mluvit česky? Co je? Hledáte někoho? No vás určitě ne.
co je? Straší vás něco? Nebo co? Straší. A já se bojím. Heinrich má takovou německou knížečku o zaříkávání. On vám z ní něco přečte. Heinrich, pořád jenom Heinrich. No co já mám za Heinricha? Tak to já nevím. Taky to není moje starost. Kdyby mě ho nebylo líto, tak bych od něho utekla. Každý si ustele tak, jak se mu nejlíp leží. Blázne. Co pak mi nerozumíš? Nerozumím. Nechte toho! Ale ne tak, Kubíku. Přece na mě nebudeš tak zlý. A máš ho opravdu ráda? Nemyslí si, že to bude ráj. Z jedné bídy do druhé. A do robotnického kvartýru. Kdo mluví o ráji? Já taky nejsem, nevím kdo. Víš, nezlob se, že to tak říkám, ale je to chromý člověk. Má jenom jednu nohu zdravou. Kdyby nebylo nic horšího. Mám vám zůstat na krku? Co pak jste už zapomněla, jak to dopadlo? 2 roky za mnou lítal, modré z nebe mi sliboval. A když mě uviděl potom, tak se ztratil a nechtěl o mě ani slyšet. Jaké já mám vybírání? Takový vachtař mi bude dělat kázání. Chlapi, co vám platí, vám udělat nebudu. A to tě žere, co? A co tvoje milovaná sestřička, no? Ta se válí s ožralým oficírem. Chudáčku, seš ubohý mrzák. Co jsi? Já tě zabiju! Zastavíme si! Jestli to Heinrich neudělá, to by sám si! Souroky, bíraj ho! Já tě zabiju, jestli nezmizíš do Říčka! Se ještě vyhodím. Cože nespíš? Co se tu dělo? Trochu jsem větral. Zavřeným oknem. Švagrová mi právě oznámila, že to u nás nemůže vydržet. A že si musí hledat nový byt.
Kdo by to byl do toho Kuby řekl, že bude tak spěchat? Už aby byl zasnoubený, aby mu Lída neutekla. Tak a berte si. Maminko, někdo k nám jde? To je přece naše Mariča. Maričo! Brandino! Maričo! Lído! Ty jsi krásná. Nastrojená, celá voňavá. Hm? Úplně jako z cukru. Má to ten tvůj oblejtnan s tebou pěkné živobytí. Dobrý den. Vítám vás. Dobrý den. To vy jste přiletím automobilem. Hanzi měl kolem cestu, tak mě vzal sebou. Až se bude vracet, tak zahouká. Nevím, jak se tu dlouho zdržím. Kubo! Kubo, bráško! Nemyslí si, že něco utajíš? Ráda půjdu za družičku. A co tu tak sedíte? Stričku, proč nehrajete? Aspoň nalejte. Tak. Mně ne, já nepiju. No. Ne, vážně nepiju. Ale my se napijeme, co? Tak. Děkuju. Tož děvčata. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Myslela jsem, že správný voják nepije, stříčku. Budu muset dojít pro rašplí na ten váš jazyk. Jenom jestli to ještě zvládnete. Stříčku, myslíte, že budem skákat po jedné? Já už ne. V životě jsem toho moc nevypil. Taky jsem zpočátku nechtěla. Hanzi mě nutil. Ale tak už mi to ani nepřijde. Člověku někdy napadnou takové myšlenky, hlavou by dosti tloukla. A tak si řekne, pojď vínečko, utopíme všechny starosti. No a vidíte? Stojím na jedné. A jak tu skleničku drží? Po pansku. Stříčku, zahrajte. Slíbil jste mi, že až k vám přijdu, takže mi zahrajete na heligonku. Hm? Tak hrajte, já budu zpívat. Starý, sedneš podle mého boku a počít se, kolik je mu roku. Mladý, sedneš podle mého lička a ještě volce jako laštovička. Paní, mámo, jednu dceru máte, enem, že jí doma nemýváte. Paní, mámo, jednu dceru máte, enem, že jí doma nemýváte. Abyste věděli, že taky šukar byl kdysi mladý. No, ty jsi toho mladí nadělala. Maričo, ty jsi ale uměla chytit štěstí. Štěstí. Týden, měsíc a bude po všem. Hans musí na frontu. A nemohl by se to nějak zařídit? Já nevím. Čeká to každý den. Shodím tyhle hadry a půjdu třeba. Třeba do Šamovky. To ti radím, nebylo by to špatné. Za nic na světě! Maričo, to nesmíš. Já tak jednou uteču. Uvidí, že uteču. Přijde papírek a bude všemu konec. Takový je to štěstí. Co je mi potom po životě? Maričo, přijdeš k nám a my tě nenecháme trápit. Lído, já ti tak závidím. Ty mě? Tobě. Stričku, uděláte mi službu a doprovodíte mě k autu. Tu ostudu vám neudělám, abych šla od vás střízlivá. Už běžím! Už běžím jako psík. Hanzi! Už běžím! Hrdinko, vy budete dnes zbyta, poholi! Poholi! Vy jste se dala na hvězdy? Dívám se, která je vaše a která je moje. Je tam taky náš život? Čí? Váš nebo můj?
Šlídl. Můj, tvůj. Hvězdy neví všechno. Pojďte dovnitř, venku je už chladno. Ještě chvilku, maminko, my přijdem. Lido, kdybych byl pánský synek, pověděl bych to jinak. Pěkně. Jako z knížky, ale já jsem moc promhajneč. Ale nikoho se nebojím. A neublížím. Lido, já bych ti dal všechno. Všechno. Řekni, co mám pro tebe udělat. Pověz, co bys chtěla. Abys mě pustil. Už tě nikdy nepustím. Nikdy. A budeš mě mít pořád rád? A nebudeš pít? A nebudeš mě být. Lída, co to říkáš? Nikam nechoď, Heinrichu. Uvidíš, že se ti vrátí. Nevrátí. Řekla, že se sem už nikdy nevrátí. Nikdy se sem nevrátí. Dobrý. Tak už jsi ji našel? Našel! Tvoje neštěstí. Proč mě pořád ubližuješ? Proč mě pořád jenom ubližuješ? Pitomče! S každým se ti válí a tebe jenom vyžírá. Nein, nein. Ty jsi nedal pokoj. Ty jsi na ní dorážel. Řekla mi to! Ti už. S Bohem! Heinrichu! Neplačte, mámo. Neplačte. Stejně ho brzy odkopne. Budu se ženit. Ty jsi blázen. Vy jste všichni blázni. Jak berani. Jak berani. Tak těžko se schání každý kousek chleba a vy... Jenom další trápení.
další hladový krk. Pane Bože, vem si mě radši k sobě, ať už se na to nemusím dívat.